Představuji vám nové Volvo FMX 460 8x4 s korbou Mailer Kipper a ukážu vám tady něco, co by vás mohlo třeba zajímat. Tady je uložení pneumatiky, máte to normálně na háčku, výjížděcí výfuk nahoru, tady je nádrž, normálně na naftu, blatníky, tady je blatník vlastně hliníkovo-gumovej, když padá nějaký kámen, aby se tady neponičil, nebo tak se to o tu gumu odrazí. Vzadu prodloužená nástavba, tady s kolíkama, že se může na rozsypávání cest. Plachta nahoře, couvací kamera, která se vždycky aktivuje vevnitř a otevře se. Takže takhle to vypadá zezadu. Z druhé strany je žebřík, který se tady odjistí na dvou závlačkách. Můžete si pěkně vylít na korbu, očistit korbu. Zase hliníkový blatník. Tady je výfuk vedenej. Nádrž na AdBlue a výfuk vlastně vyvedený až nahoru. Tak, podíváme se dovnitř. Tady ještě jsem vytáhl, tohle se prej hodně krade, když někdo ztratí. Tak, a zvevnitř to vypadá asi nějak takhle. Takže včera jsem s tím jezdil poprvé, pocity z toho mám určitě lepší než u Manu. Protože na těch měchách je to úplně jináčí svezení. A máme k tomu ještě i ten samý vlek, taky Mailer, takže to může jezdit buď v solu, nebo s vlekem, v soupravě, na navážení materiálu a tady těch věcí. Ukážem si tady ten vnitřek trošku, to by vás mohlo zajímat. A, takže tady je normálně, je to v automatu, tady máte vlastně neutrál, Ačko, automat, manuál a zpátečka. Všechny vlastně věci jsou tady ještě, že si můžete manuálně přidávat jako plus minus stupně nahoru ještě sami. Takže nemusíte čekat na ten automat, než vám to tam hodí, ale můžete si to sami přidávat nebo ubírat podle vás. A vy vlastně tak ještě kalibrujete tu převodovku, když je nová. Tak tady to ukazuje nějakých 36 průměrná spotřeba. A čím začít? Tady je ukazatel AdBlue, nafty, toho a tady potom vám to vlastně ukazuje neutrál, N2 a potom jsou tady ještě jízdní módy, vlastně jak kdyby ekonomy a Bčko vlastně je do terénu a vy si to přepínáte, P+, by vlastně, že to jak kdyby posune tu hranici těch otáček a neřadí to tak často a v tom terénu si to pěkně prostě s tím hraje a pěkně to jede. Tady potom si můžete v tom pravém panelu všechno nastavovat, palubní počítač, indikátor zatížení, náprav, oblíbený displej, můžete si každý prostě ten vybrat podle svého řidiče, to se všechno ukládá na kartu, takže co chcete tam můžete mít. Jsem tam měl teď tu spotřebu, tak to necháme tak. Takže volant, tady je vlastně ten ovládací panel, tady jsou potom na tempomat, tímhle se aktivuje tempomat, tady si potom přidáváte, vypnete telefon, aktivování hlasem na navigaci třeba, tady se potom aktivovává kamera, pěkně vyjede. Co se týče, tady je třeba rozjezd do kopce, tady se zapíná čerpadlo, couvání, filtr pevných částic, tohle ani nevím, co je, tohle by mělo být, když na nějaký vyrovnávání těch měchů ještě,
a tady jsou potom TCS a uzávěrky, to jsou prostě režimy do terénu, to je prostě dle specifikace vždycky terénu, takže to by bylo asi tak tady všechno, světla normálně tady, okna nahoře, tady ještě se bude dodělávat vysílačka a potom jsou tady takový dva uložní schránky a vlastně okno ven. Prostorově je to bez postele, ale jinak pohodlí si myslím, že je daleko větší než v tom manu, takže za mě určitě lepší. No, a co se týče potom té jízdy, tak jsem s tím včera navážel písky a musím říct, že se to chová, ještě si tam dáme ten economy, musím říct, že se to chová strašně příjemně při té jízdě. Pěkně ty měchy si to vyrovnávají, prostě neskáče to nijak, nehoupe se to, vozil jsem na tom 20 tun a bylo to prostě parádní. On tady bude pískat asi ten. Takže vy si každou rychlost si můžete tady pluskem a dávám to tam prostě ty kvality nahoru nebo dolů podle potřeby, tak jak chcete. S tím, že teďka vlastně ještě když je to s tím vlekem, tak se to vždycky softwarově se to programuje v servise, ty měchy tak, že když to jezdí v tandemu, tak jsou ty měchy jako kdyby na autě vypnutý, protože sype auto jenom do boku. Takže tady je potom ještě takovej, ukážu vám, takovej dálkový ovladač na ty měchy. A tam si vlastně ty měchy vždycky při vysypávání si upustíte, vysypete, pak si zmáčknete cuplík, oni se sami nafouknou a to je vlastně proto, aby nemohli jako kdyby prasknout, když se sype, říkal. Takže vyfoukávat měchy a když se jezdí v tom tandemu, tak říkal, že ty měchy se právě nemůžou vyfoukávat. Takže je to tady z toho důvodu vypnutý. Ukážeme si ještě ten black. Tady vlastně vidíte kamerku, jak couvu. Parkováno, teďka se vždycky jenom vyřadí, tady se takhle zmáčkne ruční brzda. Tady je ten ovladač na ty měchy, s tím, že vždycky, když se jede vysypávat, jako ne v tandemu, ale v solu, tak se podrží tady ten cuplík, ty měchy se vyfouknou, vysype se a potom se zmáčkne jenom tohle, zelený, a ono se to vyrovná do jízdního režimu a je to aktivovaný a může se jet dál. Jinak potom vlastně, když chcete jezdit jenom v solu, nemáte ten vlek, tak je to automaticky, že se to vždycky při tom vysypávání samo vyfoukává ty měchy. Nebo upouští, abych to správně řekl. Díváme se ještě na ten vlek a tady ještě potom dálkový ovladač na zamykání, odemykání, kontrolu světel, že vám to pustí prostě světla, můžete si to zkontrolovat. A jdeme se podívat na ten vlek. Tady vidíte vlastně, jestli vám to svítí všechno nebo nesvítí, vypnete si to. Jdeme se podívat na ten vlek, tady je to vlastně vlek na 13 tun by to měl být, dvounápravovej s mechanickým otevíráním bočnice, tady se otevírá bočnice
ale ten Black, když bude jezdit v soupravě, tak bude stejně sypat jenom dozadu, ještě právě doděláme polepy a bude Black sypat dozadu, protože tady by si to sypal všechno pod kola, což si myslím, že je určitě blbost. Tak tady to otevřem, opatrně, mi to nespadne na hlavu a ukážu vám korbu vlečky a i auta. Tady je taková pačka, tady ještě pneumatika, ta se musí vyndat. Takže tady je vlečka, taky s plachtou a tady si ukážeme korbu, ještě přelezu. Včera už jsem vezl 3 fůry, takže tady je korba. Aj, pracovní světla dozadu do korby, majáčky nahoře, takže za mě tak. Takže pokud se vám to líbilo, tady to představení, tak dejte určitě like, sdílejte, odebírejte a těšíme se u dalšího videa a u dalšího videa by jsme se měli vidět s 250, protože už budeme kopat.